Nazdar děcka. Vás zdravíme z Prahy hlavního nádraží. Právě teď vyrážíme do Kravaří, letos opět pondělí, jako vždycky. Ale letos tu máme i posilu Edu a uděláme pro vás i hromadný sraz v Kravařích. Přijedeme vlakem do Kravaří v 15.55, takže první sraz si dáme, abyste nás našli, buďte v 15.45 na nádraží, abyste tam byli včas, a v 15.55, jen co přijedeme tím vlakem, tak si dáme na nádraží přímo sraz s vámi, s fanouškama, takže se k nám přilažte, objevíte tričko Checkermist TV, tak to jsme my. A druhý sraz, pokud byste to nestihli, bude v 18 hodin před lavicí Avengers. A Eda vám teda něco možná taky řekne. Jsem to omylem řekl všechno za tebe. No, jako ty atrakce určitě stojí asi za to vyzkoušet, protože ten booster, na tom booster jsem ještě nikdy nebyl. Já jsem ho neviděl. Jsi tam nebyl na spoustu věcí. A taky je tam Destroyer, ten Avengers, to stojí 100% vyzkoušet, protože nikdy dřív tady nebyla lavice, z který by stříkala voda. No prostě dorazte, těší se na vás Eda a Kermisák, zdarec. Čau. V 15.55 teda sraz v Kravařích na nádraží vlakovým, anebo pokud to destinete v 18 hodin před lavicí Avengers. Nazdar.